Možná, že ten kříž, co ty víš, táhneš, že tě chce mít mnohem blíž. Možná, že se odvážíš, opustíš tuhle skrýš, budeš čímkoliv a to tě vystřelí do úplné dálky. Lidi budou kolem cesty stát, ptát se, proč nezastavíš z budoucí války. Přijde ti úplně nový, neobnošený kříž za zpátky. Což vlastně znamená, že se ho nikdy nezbavíš. Dost možná, že je ten tvůj kříž, co ty víš, přesně tak velký, jak velký si vymyslíš. A možná dá se ti už říct, tušíš, teď ho pustíš, necháš ležet kdekoliv. A to tě vystřelí do úplné dálky. Lidi budou kolem cesty stát, ptát se, proč nezastavíš z budoucí války. Přijde ti úplně nový, neobnošený kříž za zpátky. Da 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 da.